ve vesmíru sami? Podle bývalého kanadského ministra obrany rozhodně ne. V televizním vysílání vyzval světové politické špičky k zveřejnění záznamů o UFO. Podle jeho slov už mimozemšťané žijí na Zemi. Paul Helaer v televizi prohlásil, že vlády tají před občany přítomnost mimozemských bytostí a vyzval vlády celého světa, aby odhalili lidem pravdu. Páni prezidenti a ministři, chceme pravdu a chceme ji hned, protože to ovlivňuje naše životy, vyzval Helaer, který byl ministrem obrany mezi roky 1963 a 1967. Bývalý kanadský ministr Paul Helaer tvrdí, že Zemi už tisíce let navštěvují nejméně 4 známé druhy mimozemských bytostí. Už když ještě v roce 2014 Helaer mluvil z Russian Today, tak Helaer tvrdil, že když byl v 60. letech ministrem obrany, tak pracoval s mimozemšťany, kteří, jak říkal, byli v kontaktu s vysoce postavenými vládními činiteli po celém světě. Helaer býval za studené války v 60. letech kanadským ministrem obrany. Odpovídal za kombinaci kanadského letectva, kanadského námořnictva a kanadské armády do toho, co je dnes známo jako kanadské zbrojené síly. Byl alespoň papírově nejvýše postavenou osobou kanadského ministerstva obrany. Ctihodný Helaer je nejvýše postavenou osobou ze zemí G8, která otevřeně promlouvá o UFO a mimozemšťanech. Helaer začal po svém penzionování vynášet informace o UFO a mimozemšťanech. Jeho výpovědi podporují stovky dalších vysoce postavených vojenských a politických osobností celého světa, včetně oficiálních dokumentů zveřejněných tucty vlád celého světa, které oficiálně přiznávají přítomnost UFO. Rovněž si myslím, že je důležité poukázat, že kanadská vláda nedávno přiznala skutečnost, že různé federální agentury, včetně Transport Canada a Ministerstvo národní obrany, měly ve zvyku sledovat a vyšetřovat pozorování UFO. Tvrdí ovšem, že tyto programy zastavili, což je však v rozporu s tvrzením ministra obrany. Existují dobré důvody, proč tomu věřit, a spousta důkazů to naznačuje, že některá z těch UFO jsou opravdu mimozemskými letouny a aktivity agentur odpovědných za tyto programy jdou daleko dále než jen k sledování UFO, ale jsou v tom i kontakty s různými mimozemskými rasami, vývoj jiných utajených technologií a více. V jednom z těchto případů během studené války v roce 1961 to bylo asi 50 UFO ve formaci letící na jih z Ruska přes Evropu. Nejvyšší spojenecký velitel z toho byl nesmírně vyděšený a chystal se stisknout tlačítko paniky, když se obrátili a vrátili se zpět nad severní pól. Tehdy padlo rozhodnutí provést vyšetřování a vyšetřovali to 3 roky a rozhodli, že je absolutně jisté, že nejméně 4 různé druhy navštěvují naši planetu už tisíce let. V posledních několika desetiletích se jejich aktivita zvýšila, zvláště poté, co jsme vynalezli atomovou bombu. Jim to dělá velké starosti, jestli ji zase použijeme, protože celý vesmír je provázaný, bude to mít dopady nejen na nás, nýbrž i na jiné lidi ve vesmíru. Mají hrozný strach, že bychom mohli zase začít používat atomové zbraně. A to by pro nás
bylo hodně zlé, ovšem i pro ně, říká Hellier. Mnozí jsou neškodní a benevolentní, ale pár z nich není. Pochází z různých míst, ale prozatím vím jen o jedněch, co přichází z jiného souhvězdí z Plejád. Jsou tu mimozemšťané, co pochází od Andromedy a jedni, co žijí na Saturnově měsíci. Tito lidé mají federaci a platí pro ně pravidla a jedním z nich je, že se nevměšují do našich záležitostí, dokud nejsou pozváni. Přijímají fakt, že ta planeta je naše a že my máme právo jich řídit, ale dělá jim to velké starosti. Nemyslí si, že jsme dobrou obsluhou této planety. Svou planetu ruinujeme, děláme spoustu věcí, které bychom dělat neměli. A to se jim nelíbí. Dali to na srozuměnou a varovali nás, říká Hellier. Už před 10letím nám návštěvníci z jiných planet dali varování před směrem, jakým postupujeme, a nabídli pomoc. Někteří z nás ale jejich návštěvy interpretují jako hrozbu a rozhodli se nejdříve střílet a teprve pak klást otázky. Je ironií, že USA bojují v nestvůrně drahých válkách, aby údajně do těch zemí přinesli demokracii. Když je samotné už dále nelze nazývat demokracií, když snad i biliony a určitě myslím stovky miliard dolarů byly utraceny za černé projekty, které jak kongres, tak vrchní velitel záměrně drží pod pokličkou. Na závěr bývalý ministr dodal, že vysocí bílí mimozemšťané tajně pracují pro americké letectvo v Nevadské poušti. Jeden z dalších druhů má mít velké štíhlé končetiny a velké hlavy a další nazývá jako severské blonďáky. Samotný Hellier se s žádnými mimozemskými návštěvníky nikdy nesetkal, ale poštěstilo se mu vidět létající talíř. Takže co si o tom myslíte? Věříte, že tu mimozemšťané skutečně jsou a sem tam nám i pomůžou? Nebo je to jen výplod fantazie dalšího člověka, aby se zviditelnil? Své odpovědi klidně zanechte v komentáři pod videem. Dík za zhlédnutí a u dalšího videa zdar.